Zdravíme všechny diváky Kyberkraftu. Pro dnešek tady máme další díl Feed the Beast, již sedmý díl. Sice po další odmlce, protože jsem mi jednak nechtělo, jednak jsem byl pryč a tak nějak se to všechno semlelo, takže nebylo vůbec nic. Ale teď jsme opět zpátky, zase se Sayuriu Feed the Beast. A pro dnešek si zahrajeme tak rychlosti nahoněnou. Jako? Co? Co? Ne! Barbarko! Já tě nesnažím. Barbarko! Ne. Pomoc? Pomoc? Uteču. Ten pes je zabiják. Ne, já uteču prostě. Sejdi. Dobré, stačím. Stůj! No. Ok, tak... Nehoda se stala, já jsem říkal stůj. Ty jsem stála. Ale já jsem myslel toho psa, ne tebe. Ok, vrátím ti věci. Ne, toto nebude dnešní náplň dnešního dílu. Dnešním dílem jsme si chtěli upravit trošku, tam ještě ještě lopatku. Upravit spodek tady našeho prostranství, protože, jak víte, nahoře máme farmu. A ta farma je tak trošku nepřehledná, hnusná hned vedle baráku a nesplňuje to, co bychom chtěli. A tudíž... Proto jim stavil taky mrkev, že? No přesně, je tam zasazena mrkev, protože ona se nacpe všude. A tudíž my dole pod baráčkem máme velké, teď to tady nejde vidět, ale je tam velikánské prostranství, to chceme trošku upravit, zarovnat. A tam uděláme velikánskou farmu, jak na mrkve, na brambory, na obilí a tak dále, takže to bude úplně bezvadné. A taky Sayuri si pohrála asi s designem našeho skladu, kdy vytvořila kůpr česky, co se na to vrhneme ke konci dílu, jak se trošku vyrábí a jaké mají výhody. Jo, a prostě jsem to jenom rozšířila, protože tady těch pár bedniček by určitě nestačilo a ty se pak můžou rozšířit až na ty diamantové, které mají nehorázný místo v sobě. Tak jo, jdeme na tu farmu. Já skáču dolů. A jo, trefil jsem se. Jo, no, předtím se netrefil. Tak, ale já nemám lopatku. Nemáš dvě? Já mám dvě, ale tak jako tahle je ti na nic. Okej. Okay. Já jsem ti říkala, že je ti na nic. Okej, okay, zajdi dolů, já si rychle vyrobím lopatku. Už tam můžeš něco upravovat. A ty torčky máš? Mám 18. Jo, to jsou moje. OK. Edukace stromy. OK. Potřebuji ještě jedno dřevo, to není fér. Tak. A máš ho na vých českách? Já vím. Jestli tak. Se diváci všimnou, tak normální kopr česka má trošku více místa než dřevěná česka. Trošku jo, no. A máme tady skvělé pojmenování trubky sp, to jsem vymyslel já. Ano, to je speciální cedulka od mrkve. Mhm. A ten zbytek je, aby on nebyl trubka. No jasně. Tak jo. Takže určitě pokacíme tyhle stromy, protože ty tady budou nějakým způsobem zavázet. A jo, tak ty si víš, že pokacela. Aha, no tak jako jsem ti říkala, že jdu na stromy, jako. Uh-huh. To se s tím nebudu párat. No tak jako samozřejmě. Jsem správná ženská, která dělá svoji práci. Tak celé to tady skácíme. Na to, že ty jsi trpaslík, tak bys měl vědělat víc než andílek. No, do trpaslíci dělají hovno. Jo, to vidíme jako. Tak, ten bazenek, ten úl, ten tu zatím nechám. Zatím ho necháme, pak uděláme nějaký special deal o včelkách. Přesně, na to potřebuje tu síťku a sice není těžká na vyrobení, ale zrovna teďkom se zajímáme jinýma věcma. Tady ten kopeček, já bych ho, nevím, uvidíme. Možná... To je zatím tamto, ale tady bych ho dala. To prostranství je docela velké, takže tady ho rozšíříme a... Mám skopat ten kopec tady tenhle? Toto? Když se chceš. Tak jo. A tady zarovnám trošku. Tu vodu bych tež nějak prostě, nechci říct, že bych zaházel, ale upravil bych ji. Mhm. Kdybych tady nechal jezírku a kolem toho bych to dal nějak. Jo. To by nebylo no, ne jako nahoře. Ve voškaru. No. Já bych obyčejný polička. Potom je možná uděláme automaticky, ne? Je to možné. Později. Tak, já to tady celé skopu. Hop, pojď hlíno. Ještě, super. Jo. Takhle jsme to chtěli. No. Super. Ta hora je nějaká další, než jsem si myslel. Jako čekal jsem, že je trošičku menší,
Dole bude určitě kamenný podklad, to tak tuším. A je tam gravel. Tak to ještě dobré. Chceš pomoct? No, mohla bys, zase si opravím jednu lopatku. Stiska, že ne? Op. Jsme měli udělat ty železné, ale tak tebe se nechce. Já nechci plýtvat železa. Ale víš, kolik máme toho železa? Tak moc nechodíme těžit, musíme udělat benchmine, aspoň. No tak jasné. Tady vlastně bychom chtěli udělat, jak se jde od nedru dolů prostě. Jo jo. To může být technicky za to za ním, že? No za ním ne, bych to udělal na nějak ta cesta jede dolů, tak tam bych pokračovala ještě úplně dolů. Okej. Okay. Myslím si, že tam bude místa dost. To zase... No toto už mi není špatné, tak tady vyměníme ten kámen za trávu. Bůli za zeminu. Tak já to vyplním. Ty to krásně vyplňuješ. Já vím, já jsem profesionální vyplňovač. Yeah. Tak. Plníš všechny díry. Přesně správně tak. A čistě. Jo. A hygienicky. Mhm. Tak. A jablíčka. Jo. Skocíme ještě ten poslední strom, protože ten není ono, co by jsem chtěl. Tak jo, jsme úplně zpět, já bych chtěl říct takovou jednu věc, protože už delší dobu natačím se strojem, kde je vadná grafická karta a prostě počas se to někdy vypne, spadne a proto některé záznamy jsou stříhané. Za to se omlouváme, ale na funkčnost dílu to nemá vliv, protože jak se to sekne, tak pokračuju tam, kde to skončilo. Jo. Takže to by bylo na vysvětlení. Já už jsem to několikrát říkal, někdo to třeba neví, tak jsem to řekl znova. Tak, sejmujeme tady tyto... Vyhonky ve vzduchu. Tak. Market. No. Chceš dělat automatickou farmu nějakou, nebo obyčejnou na sklizení? Já bych chtěl, která by zatím fungovala nějak, jako automatická... Jako s pěstnama a tak, víš? By nebyla špatná na jednu stranu. Když si tak vemeš, nemáme ani dostatek redstoneu. No, nemáme skoro nic právě. Takže já bych to... Já mám dojem, že nemáme žádný redstone. Myslím, že něco tam bude. Jo. Zaděláme tu vodu? Ne. No nevím, můžeme to zatím využít jako nekonečný zdroj, aby jsme nemuseli lítat nahoru, no že? Tak jako jasně, protože toto tady chci jenom tak obehradit. Tak počkej, udělám nekonečný zdroj. Obehradit? Obehradit. Jo. To znělo divně, totiž. Padej. Vypryš ty vody. Tak, dobré. Ale tady ten, by se tam možná jo, i hodil. Jo, to jsem chtěl vykopat, no. Vykopeš to? Já to kopu. Super. Nevím, jestli jsem nějaký už nezahradil, ale tak jako... Ne, myslím, že byly jenom na tyhle stůl. Dobré, jak to tady udělat? Tady jak je ta cesta, tak bych nechal cestu furt dal rovně. Já si taky myslím, a z toho by šli prostě na různý ty, kde by jsme měli... Tak já tam vykopu cestičku. No mě odmítám kopat kamennou lopatkou a no mě si jdu udělat železnou. Línej. Víš, jak je pomalá? O, teď se mi rozbije, o co, dívej, o. Prask. Jo, přímo, dokončil jsem cestičku a praskla. To je strašné, že? Mhm. Tak. Jinak, co jsem si všiml, dlouho nebyly snapshoty, ano, protože když nejsou snapshoty, nemůžu je točit, takže to je logické, takže si třeba někteří nestěžujte, proč netočím snapshoty, protože žádné od Mojangu nevychází. Ale co jsem si všiml, tak do 1.5 nome byla třeba napsané Iron Shovel a tak dále, ale v 1.6 už tam není napsané Shovel, ale nějak Shaft, nebo něco takového. Už tam prostě není napsané jako Shovel klasická. To jsem si všiml úplně náhodou. Tak to nevím, to jsem to ještě. Já jsem právě hledal lopatku v inventáři, shovel a prostě jako v kreativu a nenašel jsem. Prostě si zjistil, že se to píše už ne. Tak, nechám tady jenom ten nekonečný zdroj uprostřed, jo? Kde jsou kovy? Dole furt? Nejsou, že? Nahoře, v ty první vrchní bedně, nad orečkama. Aha, to je napravo. Jo. Ale no, je to tu dokonce i napsané, tele. Proto jsem to tam psala, abys to prostě to, a jestli to, tak mi můžeš to ne... Ne, nemusíš. Co jsi chtěla? Dřevo na cestičku, ale tak mám dřevo. To jsem skácala pár stromů, takže... To je to tmavý, jo? Jo, já mám. Já tež mám už. Tak.
Udělám tu cestičku. Já jsem takové tele. Ty vole, teď však to je 2x2. Jak to, že se tam netrefíš? Já se nikdy nedokážu trefit prostě. A proč máš meč až tady? Dole, u mě. Ty seš. Okej, okay, no. Dali jsme si, dáme si triple fail, lidi? To dáme, pojďme, potlesk. Aplaus. Yes, je to tam. No, okay. Už nemusíš, už jsem ve vodě. Nechtěla to. To by bylo propagace skandování na to, za to nejsme placeni. Tak. Počkat. Kde máme? Ano, tady máme lopatky. Tady máme nějaké rostlinné semena všeho druhu. Super. Tak jenom na připomínání, no. Že já vezmu semínka. Jasně. A tak dále, prostě. Takže dáme si lopatku zase a jdem, jo? Tak. Nebo skopem to celé tady? Nebo jak to udělat? Máme pumpkin. Sugarcane bychom tam mohli udělat. Děláme vždycky tak pár řádků od každého a nejvíc asi mrkve. Jíš rád mrkve? No tak je samozřejmě. Přesně tak, jsem bylo žravec. A taky kanibal. Tak, za to tu skopu. Tady poteče voda. Takže určitě vem nějaké kybličky. Teď jsem dole! Ne, nejsi. Nejsem nahoru. Ty, taky se sváleš. Víš, jak jsi tam byl sám? Já jsem na to zapomněl. Kybličky máme kde? U nástrojů. OK. Tři, já jsem tady. Stačí dva, ne? Každému jedem. Určitě. Tak já si skočím taky. Dva, tři, čtyři, hop. Ne, počkej, takhle ne. Jo, čtyři, ale to jsem tady nechtěl. Proč jsem to vůbec udělal? Mrkev? Ano. Ty jsi neviditelný. Ohu, jsem neviditelný. Já tě nevidím. Jsem neviditelný, ona má prostě problémy se zrakem. Máš jí zmrkev. Chceš to žeru furt. Ok, disconnectnu se a zase jsem tady. Dva, tři, čtyři, ok. Tři. To jsi mě zblbila. Jo, jsi tu. Tady. Ty zase chodíš hlínou. Jo, jo, dobré. Máme hou? Nahoře. Já už tam nepoletím. Ne, já tady mám crafting table, když tak. Já taky mám crafting table. Jsme začali všichni nosit crafting table, ne, no, to je zajímavé. Jo, tak já ho nosím ale vždycky. Jo, taky. Já si udělám dřevěnou hou, jestli to nevadí. No. Já mám kamen, když tak. Dala jsi mi ten kyblík? Nedala. Tak dej. Chceš ho, jo? Mhm. Chceš to, lopatice. Tak. Dáme to tady. A. Pozor. Tady. Doteče to až na konec? Bohužel ne. OK, tak tu po... Skrátě... Já udělám ty nekonečný zdroje, mě se takhle nelíbí, když to je. Tak. Jo, udělej. No v tom případě to můžeš dát až dozadu, ne? Víš jak? Tak. Zarovnej si to. A já to tady jdu teď celé zhojovat. Ok, zhojuj to. Tak jdeme na to. Bude to mega farma. Bude fakt mega farma lidí. Tady prostě se budou otáčet na místě aj krtci. Tak. A jak to chceš rozdělit? My jsme tady dali pár řádků brambor? No, nějak to udělej. Tak, potřebuji další hou. Lepší bude asi ta kamenná hou. To si když tak pak vydám. Ale taky se na druhé straně dám pumpkiny, jo. OK. Já myslím, že teďka budeme mít zásob až moc.
to nikdy neuškodí. A na pumpkiny potom vymyslím, postavím jednu takovou farmu, nevím, jestli už to někdo vymyslel, ale poradil mi to, nebo spíš ukázal kamarád. A funguje to docela pěkně. Určitě vám to ukážeme, až budeme mít nějaký redstone. Potřebujeme jenom pár redstoneů a melou nebo dýni. A bude to sklízet a pistony. A bude to sklízet samo. Sami uvidíte, bude to bezvadné. Tak. No a nechtěli jsme dělat nějaký z toho forestry? Jo, vlastně tady je forestry, no, tak to bychom mohli taky. To jsem chtěla právě ukázat, až budeme mít více surovin. Jo, to by šlo. Ok, no, to víc bude... nemám. Tak přímo nám to vyšlo. To je super. Až po tu čtyřku. Tak. Dáme tady si dřevo do ruky, dokončíme to tak. Tady na druhé straně bych udělal aspoň jeden řádek sugarcaneu a... Mhm. Na druhé straně... A pumpkinu. Bych chtěl udělat úplně to stejné. Jestli chápeš, co chci říct? Já už ne. No jako stejný styl. Jo. Já vím, ale je to docela zbytečné, ne? Už. To je docela moc. Uvidíme. No tak to jsem zkazil. Nikdo si to nevšim. Tak. Tak. A ještě na druhé straně. Sugarcane se nám bude hodit na knížky, no. Mhm. A potom z toho můžeme udělat... no víte co. Na Enchantable a můžeme dělat enchanty, knihovny a tak dále. A určitě se to hodí i do modu. Dobrý, dobrý. Takže máme zasazeno. Já bych zašel ještě pro nějaké další mrkve pro nahoře. Ale však už skoro nic nemáme. Ty to chceš sklízet tolik surovin? Ne, nahoře to chci sklídit a tam jdu zrušit tu farmu. Takhle, víš jak. Okay. Ale housy mi tu mohl nechat. Tak na. Au. Pokud tak to už ti donesu, když jsem spadl. Hop. Díky. Tak vyběhneme rychle nahoru. A já jdu tam zdeformovat tu obrovitánskou farmu, kterou už nepotřebujeme. Protože obrovitánskou farmu máme zbytečnou dole. Ale jak to bude automaticky, tak pak uděláme fakt z toho, nebo Steve Cards, s tím můžeme využít, nebo něco. To nám taky jste radili, ať potom se podíváme na ten Steve Cards. V tom jsou fakt bezvadné věci, protože vy si vezmete jenom vozy, které bude jezdit do kolečka, třeba bude sklízet ty stromy, nebo farmu a tak dále, je to fakt bezvad. Jo, na to jsem se už díval a vím, jak se v tom dělá pár věcí a je to bezvadné. Jo. To superové. Jo, tak to bychom pak i využili, ale chtěla bych pak udělat to forestry, prostě ty farmy. Mě to strašně láká. Mhm. To je vlastně takové je... rozšiřující mod pro Buildcraft, kdo neví. A je úplně super. Mhm. Tak, a tady to pole je trošku pošlapu. Vždycky jsem se přál někomu pošlapat pole. Mhm. A pak jsme chtěli ještě dole udělat i ohrádky na zvířátka a takové věci. Jo. Tam to bude takové... Takže proto říkám, že to je zbytečně velký tam. Dívej. Jak jsem to pošlapal. Tak si taky poskakej. Já si jdu poskakat. Ok, poskakej si. A já tam jdu zasadit zbytek mrkví. Já ale musíš něco nechat na jídlo. Jo, však přijdu. Když tak to vyroste. To doufám. Tak... Nepřijde banda Endermanu a neukradne nám celé zásoby. Že nám to zaklad někdo. Počkej, to všechno dole jsou mrkve? Jo. Aha. No, jako ne, ale... Všechno úplně ne, ale většina z toho jo. Ok, budu to náhodně hazet. Doufám, že trošku jsem nepomíchal farmy. To prostřed je...
Netrefila jsem se. A pak kde je tele? Jsem si chtěla vyzkoušet. Být tele? Nebo se trefit? Ježíš Mara, tak kde ti to však... Já jsem totiž spadla tam za tebou, víš? Aha. Já jsem se chtěla trefit do toho, já jsem zapomněla, že jsme zrušili to jezírko, víš? Tam byla taky taková cestička, kde se dalo skákat do jezírka a já jsem zapomněla, že už tam není. Dobre, máme jeden stack mrkví a 59. Což je dobré. Tak já ti dám těch 59. Na pojď. Sbírám. Jde na mě píska, já tě zase nevidím. Tady vidím mrkve, ale nevidím tebe. To nevadí, to je lepší. To bude ten pravý challenge prostě, že nevíš odkud... Jo, já nechápu prostě, proč mě mizí postavy. Ojže, kde jsi? Tady. Au! Víš o tom, že jsi to neměla dělat? A co? Za chvíli přiběhne pes. Nepřiběhne. Já ho pustím ze řetězu. Ne! Tě zdřeže. Dobré. Ne. Máme farmu, jo, to je dobrý. Taky pořídím psa, bude to. Tak jo, tak jsme dole úspěšně zasadili hromadu mrkví, rozšířili jsme si a zrušili jsme staré pole. Ještě v offscreenu to tam trošku poupravuje, možná tam trošku pak porozdělujeme, kde budou mrkve a tak dále. Princip vidíte, jak to bude vypadat. Když tak zase dáme nějaké fotky na Facebook, co se proběhlo v offscreenu a tak dále. A jak jsme slíbili, tak ještě pro... Konec tohoto dílu jsme si připravili, nebo spíš Sayuri si připravila přednášku, jak se vyrábějí koprčestky a k čemu se hodí. Jo, super, tak on to shodí všechno na mě. A dříve než to, tak já si udělám ten automatic crafting table, což vlastně, že se dá krafťák doprostřed a kolem se dají takový ty dřevěný kolečka, který už jsme dělali z mrkvy. Tak. Dám ho sem. On já ukážu, jak se kraftí. Takhle. Jo. A on je dobrý právě v tom, že když si do něho dáte věci a najednou zjistíte, že vám něco chybí a potřebujete si proto doběhnout, tak prostě vám to tam zůstane a nemusíte jakože vymýšlet, co s tím. A plus jako bonus je, že mrkev tady vidí aspoň, co já dělám. Přesně tak. Jo, takhle jsem si dala vlastně na tu koprčesku čestku. Klasickou. Teď ji tam nechám a odběhnu si tady pro orečka. A ona tam vlastně stále zůstane a nevypadne vám jak z klasického inventaře nebo prostě crafting table. V tom to je úžasné. No a kolem dokola vlastně dáme ten kopr. A voila, máme kopr čestku. Super. Pokud chcete vlastně iron čestku, tak jednoduchý je, že nad to a pod to vlastně do kříže dáte sklo a do rohu bude iron a máte iron čestku. A pak se to tak dál a dál vylepšuje. No. A nám tady vlastně chybí, takže já ji hodím sem. A výhoda kopr čestky je, že jestli se kouknete dovnitř, tak ona má o dva řádky víc než obyčejná čestka. A vlastně iron čestka má zase o řádek víc a tak dále. A diamantová čestka, kterou snad ukážeme, až budeme mít nějaký diamanty. Přesně tak. Tak ta má obrovské množství místa. Takže on to ušetří, takže v jednom tady tomhle vlastně jedna třeba iron čestka takhle jedničková zabere prostě jedenkrát jedna místo a je stejně, má stejný množství místa jako ta obyčejná dvou čestka. Sice nemůžete dělat z toho ty velké čestky jak z těch dřevěných, což nevadí, ano. Ale zase můžete dávat ty dvě malé vedle sebe, že? Ano, to můžete dávat, já jsem to tady dala vlastně jenom kvůli designu, prostě, že jsou takhle jako objedno, ale můžou být i vedle sebe. A v tom je to super. No a to by bylo pro tento díl úplně všechno. Ano. Pro příští díl, což bude 8, si zase něco speciálně připravíme. Uvidíme, vybereme možná z nějakých komentářů, co tam napíšete, nějaké rady, zase si přečteme. Vím, že v minulém díle jste komentovali, že jsem strašné tele, že jsem neuměl, že jsem tam dal ty trubky špatně, to já vím, protože když v minulosti jsem hrál Tech It a je to už dávno, když jsem prostě to dělal a prostě jsem si neuvědomil, že jsem tam neměl ten motor, ale nakonec potom jsem ho tam dal, no. Pak jsem... Vlastně si i ukazoval, takže... To jsem ukazoval vlastně už. No, to by bylo všechno. Já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak nás podpořte lajkama, protože
Když chcete vidět další díl, tak to vidíme jedině na lajkách a na zhlednutích a na komentářích. A určitě se těšte na další představení snapshotu ode mě, protože Mojang teď bude vyvíjet Minecraft 1.7. Nevím sice, kdy začne, protože teď mají nějaké prázdniny kvůli Steam slevám, tak si tam tak v kanceláři hrajou, nic nedělají, klasika u nich. Ale vlastně prostě to, co děláme poslední dobou i my, že? No, tak, ale až zase začnou pracovat, tak začnou pracovat na Minecraftu 1.7, budou zase vycházet nové snapshoty, budu vám ukazovat nové verze. A možná chtěl bych říct, že pár lidí mi napsalo, že by se chtělo přidat do Cybercraftu. Já jsem řekl, jo dobré, pošlete nějaké videa, něco o sobě a tak dále. A možná tady na Cybercraftu uvidíte opět zase nějaké nové tváře. A pokud vy z vás máte zájem pracovat na našem kanále, tak taky pošlete na náš e-mail, když tak to najdete na stránkách cybercraft.eu, tam najdete náš e-mail, náš Facebook, náš Twitter, kde tyto zprávy videa můžete poslat a my řekneme, ano, máte to dobré, tak dále, ale pošlete tam nějakou koncepci, co byste chtěli u nás dělat, třeba mody, texturpeky, sami víte, že lidi, co to dělali, už odešli, protože je to přestalo bavit a šli prostě pryč, no, tak to tak. Jo, a plus další vlastně taková novinka, že do konce měsíce se pokusím vyhlásit nábor na tenhle server, který tady pokud vidíte. Pokud všechno dobře vyjde a bude připravené, protože ten server už byl skoro připravený tenhle, ale pak nastala velikánská změna. Já jsem byl na dovolené a jak jsem přijel, tak jsem se nestačil divit. Prostě všechno bylo z nulama. Server nebyl, server byl zrušený, já jsem prostě kvůli toho ani nebyl safe z tohohle dílu, protože server nebyl, byl smazaný. Tak já si po každém, jak kdyby hraní dělám safe, tak aspoň, že jsme měli potom pátém díle, ale šestý jsme už nedokázali zachránit. Jo. Ale když tak jsme to dělali v offscreenu. To dělali jsme to, no. Já doufám, že se to všechno povede, že ten server bude už konečně v provozu a že už to pojede a pokud ne, tak dáme zase nějak vědět. Jinak zájemci ještě poslední zprávy do toho dílu, je to, koho už to nezajímá, tak vypněte prostě. Server Krabzer, jak jsem dělal video, dělo pár dnů. Mě to docela naštvalo, jo, jako jsem do toho zklamal, protože kolem toho se dělalo dost věcí, ale prostě majitel toho Krabzetu, serveru, si řekl, ne, já to zruším. Byl jsem z toho naštvan, protože kolem toho bylo vážně hodně věcí nařizovaní. Já jsem ještě na poslední chvíli musím dělat ten trailer, skoro jsem nestíhal, ale stihl jsem to. A on to prostě zrušil. Jsem, všem lidem, co se na ten server těšili, hráli tam chvíličku, tak se omlouvám, ale nebylo to v mojí režii, já jsem pouze zařizoval takové. Já jsem spíš byl takový, jak kdyby se dalo říct propaganda, řešil určitě nějaké technické věci a tak dále. Ale řízení jsem se vůbec nepodílel, takže jejich rozhodnutí, že to zrušili, není moje vina, jo. Takže to neházejte špínu na mě takzvaně. Ale ti z vás, co zbaví Tekkit, takovej, prostě Tekkit obecně, tak ten server nabízí Tekkit, velice kvalitní, myslím, že tam mají 100 slotovy a když tak koho bavil ten Krabzer a baví Tekkit, tak tam zajděte na Tekkit, protože tam je úžasná administrace, dělá to jiný člověk než ten Krabzer a ten Tekkit tam je výborný. No to by bylo všechno, bylo to i trošku taková zhrnutá informačka. Protože potřebovalo se něco k tomu říct. Yeah. Tak jo, budeme se na vás těšit příště, těšíme se na vaše super komentáře, na vaše super rady, na vaše super lajky, na vaše sdílení, na to jsme velice rádi a uvidíme se tady příště, takže ahoj. Ahoj.